Já si vzpomínám, když ohniště bylo pár svalených kamenů dohromady. My tady ale dnes máme něco, co rozhodně nevypadá takhle amatérsky. Představte mi to, co to je? Tak ačkoliv to tak nevypadá, tak je to beton. Všecko, co tady vidíte, kromě teda té vložky, je beton. Milane, prosím vás, podejte mi to maso, já se postarám o jídlo a vy mi zatím pojďte povyprávět o tom, jestli si to třeba můžu celý udělat sám a jak dlouho mi to bude trvat, než si něco takového na zahradě budu moct postavit. Tak je to v podstatě jako dětská stavebnice, zvládne to středně šikovný kutil naprosto sám. Celý tento komplet se skládá z menších kamenů, který tvoří ten plášť okolo, a z těchto stříšek, který tvoří vrchní část. Vevnitř je potom kovová vložka, která tvoří ohniště, rošt a ještě k tomu je kryt. Můžeme tenhle poklop použít přímo při grilování, třeba pro takový ty nenechavce, aby nám do toho nesahali dřív, než to bude hotový. Určitě ne, tento poklop je pouze pro okrasu a na závěr, když už nám ohniště vyhasíná a začne foukat vítr, tak aby nám nelítal popel. Musíme k sobě ty jednotlivé díly nějakým způsobem lepit a nebo je klademe pouze na sucho? Pokud to budete stavět na rovině, na rovném podkladu, nebude to nikde ve svahu, tak stačí v podstatě vlastní hmotnost těch jednotlivých prvků a celé vám to bude držet pohromadě, kromě vrchních stříšek, které je potřeba přilepit polyuretanovým lepidlem, nízkoexpanzním, aby vám to náhodou neupadlo na nohy. Pokud bychom to chtěli zabudovávat ve svahu, tak je potřeba to lepit polyuretanovým lepidlem už od těch spodních vrstev, protože část toho ohniště nám bude tvořit vlastně opěrnou zeď, kde budeme mít tady přisypaný svah. Ten svah může být až do 20%. Jak je to s podzimem a zimou, se sněhem a ledem, který by nám na tom ulpíval? Musíme to nějak přikrývat a chránit to? Není potřeba to přikrývat. Kdyby se to jednou za čas ušpinilo, stačí vzít tlakovou vodu, tlakovou myčku, opláchnout to tlakovou myčkou. Přece jenom ale my tady máme krásně roztopené uhlí a z něho někam musí padat popel. Ten padá dovnitř, tam se mi bude hromadit. Takže při zakládání toho ohniště se dolů může dát geotextilie, může a nemusí, ale důležitá je tam vrstva jemnozrného křemčitého písku, zhruba 10 až 15 cm, která nám tvoří filtr. To znamená, že když tady přestanete topit a zaprší vám do toho, tak část toho popela se může stát, že těma větracíma otvorama propadne dolů a zachytí se v tom písku. Ten písek je jednou za čas potřeba vyměnit. Velmi lehce se veme ta ocelová vložka vevnitř, vyndá se nahoru, písek se vymění, stačí tak jednou do roka. My tady to ohniště máme postavené na takovém velkém kruhu. To je součástí té stavebnice? Celý tento kruh se dodává jako komplet, jak vidíte, tak je složen z jednotlivých obdélníků, čtverců a lichoběžníků. Má průměr asi 3,2 metru a dá se s ním různě kombinovat. Můžete si z něj postavit samozřejmě kruh, nebo jenom určitý mezikruží, čtvrtkruh, půlkruh, dá se i v různých barevných variantách, takže se dá kombinovat i dva kruhy do sebe, různě barevný. Tahle barva i toho grilu, i celé té desky nám sem do té zahrady krásně zapadá, ale je to jediná barevná možnost, kterou my tady máme? Není to jediná barevná možnost. Tady třeba za námi vidíte část opěrné zdi se střížkou. Tady máme taky část opěrné zdi. A tento povrch i ty barvy jsou vyrobeny ze stejných materiálů, stejným opracováním. Je to ze stejné stavebnice a proto se dají tyto materiály k sobě kombinovat. Obě stavebnice na sebe pasují. No a teď mi tedy prozraďte, jak dlouho vlastně trvá, když bych chtěl takovýhle kruh s takovýmhle krbem. Za jak dlouho bych si to zvládnul postavit? Šikovný kutil si myslím za víkend určitě zvládne. V neděli odpoledne griluje.